Ahoj lidi, já jsem Monika Štěpničková, tohle je můj nový kanál Moňas. Chtěla bych vám říct, že tento kanál se bude zabývat ohledně mě, jak je normální člověk s psychickými problémama. A chtěla bych se taky zaměřit na vtipný videa, protože mě se furt něco vtipného děje, což jako je docela sranda, takže bych vám to sem ráda taky dávala. No a hlavně chci, abyste mě začali podporovat, jako kdyby se vám samozřejmě moje videa líbila. Jestli vás můžu poprosit, tak můžete dát like, svůj první odběr tady. A můžete mi napsat do komentářů, čím mám vlastně začít. Jako jestli budete chtít haul nebo něco o mě vidět. Budu moc ráda, když mi s tím takto pomůžete. Jinak já se prozatím loučím a uvidíme se u dalšího videa. Bye bye. Ahoj lidi, já jsem Monika Štěpničková, tohle je můj nový kanál Moňas. Chtěla bych vám říct, že tento kanál se bude zabývat ohledně mě, jak je normální člověk